Česká televize uvádí francouzský dokument. Znají ji lidé z celého světa. Déle než celé jedno století vítá poutníky na ostrově v Newyorském zálivu. Maják osvětlující nový svět, ztělesnění snu o svobodě. Je sice známým symbolem, ale na její historii zapomínáme. Kdo si pamatuje, že socha svobody byla původně darem francouzského lidu? Lidu Ameriky. Bude hledět přes oceán, jako by chtěla vykročit k Francii. Bylo to politické gesto ve formě uměleckého díla. Říkám jí svoboda přinášející světlo světu. I když se to může zdát absurdní, byla dokončena jen díky odhodlání svého stvořitele Augusta Bartholdyho. Pracoval na ní 20 roků, překonal všechny překážky, aby se jeho sen stal skutečností. Pozoruhodné spojení umění a technologie. A na krátký čas také největší monument Paříže. Bartholdy, to je revoluce. Chci, aby tu stála věčně. Vypadá, jako by tu byla odjakživa, ale nebýt nadšení, představivosti a odhodlání tohoto vizionářského umělce neexistovala by. Svoboda. Socha svobody. Socha svobody se zrodila v místě a v době, která svobodná nebyla. V Paříži v polovině 19. století, na počátku moderního věku. Po 70 letech politických a sociálních nepokojů našla Francie určitou stabilitu v období druhého císařství. Ale cena byla vysoká. Ideály, které inspirovaly francouzskou revoluci, zastínila císařská diktatura. Císař Napoleon III. Tvrdě nastolil pořádek. Zavedl cenzuru tisku, své oponenty nechal uvěznit nebo vyhostit. Na druhé straně Atlantiku čelila i Amerika krizi svobody. Jen 90 let potom, co s pomocí francouzských republikánů dosáhla nezávislosti, ocitla se uprostřed občanské války. Přes 700 tisíc mrtvých na severu i na jihu. Kvůli jediné mezeře v americké ústavě, kvůli jednomu velkému hříchu. Otroctví. Zrovnoprávněním otroků dokončil prezident Abraham Lincoln práci amerických otců zakladatelů. Příslib vítězství svobody povzbudil republikány ve všech částech světa. Ale pouhých 6 dní poté, co se jich vzdal, byl Lincoln zavražděn. A 6 dní poté vznikla myšlenka Sochy svobody. V dubnu 1865 pořádal francouzský republikánský vůdce Edouard de la Boulay večeři na oslavu vítězství svobody v Americe. Mladý sochař Auguste Bartholdy zaznamenal ve svém deníku první zmínku o soše svobody právě při této příležitosti. Bylo to shromáždění výjimečných politiků a učenců. Jejich rozhovor mne zaujal tak hluboce, že jsem si ho zapamatoval. Přátelé, připijme nakonec občanské války, na zrovnoprávnění otroků a také na našeho nešťastného zesnulého přítele Abrahama Lincolna. Na Abrahama Lincolna! Je zvláštní ironií osudu, že jsme pomohli vaší zemi nalézt demokracii a svou jsme ztratili. Emigrujte do Ameriky. To by bylo zbabělé. Ale možná byste nám dnes mohli pomoci vy. Ano, ale jak? Za 11 let bude Amerika slavit 100 let od získání nezávislosti. Znáte lepší příležitost k upevnění duchovního svazku, který spojuje Spojené státy a Francii? Mezi národy neexistuje velkorysost. Každý hájí své vlastní zájmy. Tam se vás znovu. Jak?
monumentem. Abychom stvrdili pouto, které k sobě oba naše národy váže jako bratry. Pan Laboulaye připomněl památku Francouzů, kteří během americké revoluce prolili krev za společný ideál svobody. Řekl, že když srdce už jednou byla společně, musí to mezi národy i mezi lidmi něco zanechat. Cituji ta slova, abych doložil vznik této myšlenky. Její kořeny jsou hlubší než jen pouhá umělecká ctižádost. Vy jste se zbláznil. Podle mě je to skvělý nápad. Co vám v tom brání, pane Laboulaye? Něco. Spíš kdo? Tajná policie. Sledují mě. Někteří lidé vnímají demokracii a svobodu jako hrozbu. Socha svobody, která oslavuje ideály odporující císařství, by mohla působit nebezpečně podvratně. Císař byl příliš mocný. Laboulaye bude muset počkat, až se změní politická situace. Ani Bartholdy nebyl na takový projekt připravený. Momentálně měl jiné ambice. V roce 1867 byla Paříž dějištěm světové výstavy. Sešlo se na ní přes 11 000 vystavujících z 41 zemí. Všichni velebili pokrok, kterého se dosáhlo během druhého císařství. Bartholdyho zaujal egyptský park, oslavující jak starodávný Egypt, tak i vizionářský a velmi moderní projekt z té doby. Suezský průplav, který vymyslel a prosadil Ferdinand de Lesseps. Světově uznávaný podnikatel, mimo jiné vytvořil nové postupy, jak takový projekt financovat, a vymyslel také nové stroje a techniky, které se měly při stavbě v poušti použít. Bartholdy byl nadšený odvážnou stavbou i jejím rozsahem. Nekompromisní vize velkého muže ho ohromila. Jednoho dne jsem si tady postavil stan. Nebylo tu ani stéblo trávy, věřte mi, je to pravda. A dnes tu jsou pole, zahrady, paláce i města. Lodě ze všech koutů světa brzy poplují podél těchto břehů. Lidskou touhu něčeho dosáhnout nemůžete zastavit. Setkání s de Lessepsem a s jeho obrovskou ctižádostí vyneslo na povrch Bartholdyho vlastní ambice. Musel najít způsob, jak se na tomto obrovském projektu podílet. Bartholdy navštívil Egypt před 12 lety, ještě jako mladý umělec. Přivezl si odtamtud několik kreseb zachycujících egyptskou přítomnost. A jako nadšený fotograf i pár fotografií egyptské minulosti. Setkání s dávnými kolosy doslova rozdmíchalo jeho imaginaci. V přítomnosti těch starodávných kolosů cítíme hluboké pohnutí nad minulostí, která se nám zdá téměř nekonečná. Prachem u jejich nohou prošly mnohé generace, mnohé životy, mnohé lidské osudy. Zdá se, jako by ty majestátní bytosti zežuly, úplně pomíjely přítomnost a zpříma hleděly do nekonečné budoucnosti. To byly monumenty starého Egypta. Ale jak by měl vypadat monument Egypta současného? Bartholdy si zvolil postavu káhirské ženy, nosičky vody Fellahin. Chtěli postavit jako obrovskou sochu se svítilnou v ruce, kterou by osvětlovala vjezd do průplavu.
Měla být zároveň majákem, ale i monumentální poctou umění, pokroku a egyptskému lidu. Stavbu takové sochy mohl povolit jen jediný člověk. Chedív, vládce Egypta, Ismail Paša. Káhira 1869. Bartoldi využil všech možností, aby si s Chedívem dohodnul schůzku. Naléhal na francouzského ministra kultury, apeloval na tajemníka Ismaila Paši, dokonce se obrátil i na císařovnu Evženii. Přemluvil i váhajícího de Lesepse, který měl v hlavě jen otevření svého kanálu. Tak to je váš návrh majáku? Ano, vaše excelence. Jak by měl být velký? 19 metrů, podstavec 12 metrů. Asi tak jako kolos rodský. Aha. Pokud se nemýlím, pane Bartoldi, felahín většinou nosí vodu na hlavě, ne? Ano, vaše excelence, ale v tomto případě ne. A samotné osvětlení, nebylo by vhodnější umístit ho na hlavu? No, jako korunu, světelnou korunu. Je to možné. Určitě by to zjednodušilo celou konstrukci, ale... Nechci zasahovat do vaší práce. Jistě. Ale doporučil bych vám mou připomínku ještě zvážit. Ale vaše excelence... Bylo to opravdu zajímavé, pane... Bartoldi. Bartoldi, samozřejmě. Děkuji vám za návštěvu. Mám vám tu zanechat své plány? Jestli chcete. O, Bartoldi. Chce, aby měla světlo ve vlasech. Pochodeň v ruce je přece mnohem lepší. Poslouchejte, Bartoldi, žijeme dobu pohybu, věk páry. Do mramoru dnes nikdo investovat nebude. A jestli to má být navíc žena, on je má radši takhle. Nemějte obavy, příteli, vkus se mění. Jsem si jistý, že váš maják si své místo najde. Dám vám své slovo, že se zase brzy setkáme. Bartoldiho setkání s Chedívem bylo naprosté fiasko. De Lesepsovo odmítnutí ho zdrtilo a ponížilo. V následujících dnech se šel Bartoldi podívat na práce na kanálu. Rozsahem a náročností celé stavby byl ohromený. Tváří v tvář všem těm strojům, bagrům a buldozerům nořícím se z pouštního písku utrpěl skutečný šok. Byly to moderní kolosy nejnovější technologie. V porovnání s tak obrovskou stavbou vypadal jeho návrh sochy najednou podivně zastaralé. V 35 letech byl Bartoldi rozpolcený, stejně jako Egypt, mezi minulostí a současností, mezi tuškou a fotoaparátem. Aby mohl naplnit své ambice, musel být víc než jen umělec. O několik let později byla u příjezdu do Suezského průplavu vztyčena obrovská socha. Socha Ferdinanda de Lesepse. I přes neúspěchy a zklamání pokračoval Bartoldi v práci. Socha přišla o svůj egyptský kostým a stala se tak univerzálnější. Model z roku 1870 doznal drobných změn.
ten samý rok vypukla válka. Bartoldi vyměnil sochařskou halenu za armádní uniformu. Prusko napadlo jeho rodné Alsasko. Rok 1870 bude pro Francii trochu křečovitý. Pro mladého sochaře bude naprosto rozhodující. Drahá matko, je tak smutné vidět všechnu tu sílu života a inteligence na obou stranách ve službách ničení. A to všechno kvůli samolibé ctižádosti několika mužů. Bronz, ze kterého se měly stát sochy, se mění na válečná děla. Francie utrpěla sérii rychlých porážek. Ztratila Alsasko. Bartoldiho rodný kraj okupovali. V bitvě u Sedanu byl zajat Napoleon III. I se 100 000 vojáky. Druhé císařství tak neslavně skončilo. Bartoldiho propustili z armády. Vrátil se do Paříže, která byla spálená na popel. Drahá matko, Tuileries jsou vypálené. Pavilon v Louvru naproti královskému paláci také. Nejponičenější ze všech je radnice. A také můj drahý ateliér v ulici Vaven. Vojáci prokopali zdi až do dvora. Zaujali pozice u oken a pálili odtamtud z pušek. Během jediného roku se Bartoldimu obrátil život vzhůru nohama. Zažil krutost války, viděl porážku své země. Alsasko zabrali Prusové, Paříž byla v troskách. A právě v tuto chvíli, kdy padlo císařství a všude byl jen zmar a zkáza, si znovu vzpomněl na Labouleova slova. Svoboda musí mít svůj pomník. Můj drahý Labouleu, potřebuji se nějak vytrhnout z bolestných zážitků minulého roku. Doufám, že ve Spojených státech najdu nějaké spojence, že budu moci pracovat. Především ale doufám, že budu moci dokončit svůj projekt stavby památníku nezávislosti. Než se znovu dočkám svobody a republiky ve své vlasti, pokusím se oslavit ji tam. Pohled při příjezdu do New Yorku je úžasný. Je to nádherné. Je to skutečně nový svět, který se otevírá v celé své majestátnosti, živoucí a plný vášně. Věřím, že můj projekt dosáhne velkých rozměrů. Našel jsem dokonalé místo. Ostrov Bedlou uprostřed zálivu, přímo proti úžině, která tvoří bránu do Ameriky. V den, kdy Bartoldi objevil Ameriku, našel i místo pro svou sochu. Dřív než vůbec vstoupil na pevninu. Bartoldi si Ameriku představoval jako domov rozumu, umírněnosti a svobody. Takové nové Atény. Místo toho ale našel dynamický a optimistický národ, plný síly a energie s rozvíjejícím se průmyslem. Drahá matko, Spojené státy jsou jako překrásná žena žvíkající tabák. Město New York to je chaos spěchajících davů, špatné silnice, dlažba přetnutá železničními kolejemi, telegrafními sloupy, pouličními lampami, dráty. Jsou tu prapory, zboží vyložené na chodníku, vysypané přímo do otevřených obchodů. To všechno v těžko definovatelném stylu anglo-marsejsko-goticko-dorsko-čínském. Všechno je tady obrovské, dokonce i hrách. New York byl místem obrovské prosperity a všemožných inovací.
Labuleův doporučící dopis otevřel Bartoldymu dveře k významným politikům, žurnalistům, průmyslníkům a umělcům. Dosáhl dokonce schůzky s prezidentem Grantem, který byl se svou rodinou na dovolené v New Jersey. Pane prezidente, chtěl jsem vám ukázat nějaké nákresy své sochy. Říkal jsem si, že by mohla stát na ostrově Bedloe v Newyorském zálivu. Tématem té sochy je svoboda. Ta spojuje oba naše národy. Prosím, ne tak na vás, pane Bartoldy. Ryby jsou velice citlivé na hluk. Ryby? Rybářský prut pro pana Bartoldyho. Musím pochopit amerického ducha, způsob, jak to tu funguje a co mohu očekávat. Proto je pro mě důležité se pořádně seznámit s touto zemí, s jejími lidmi, přírodou. Pak najdu cestu k triumfálnímu úspěchu. První zastávkou byly Niagarské vodopády, ochutnávka síly americké přírody. Tady namaloval první z akvarelů, kterými pak svou cestu zdokumentoval. Chtěl vytvořit svou sochu, ale prozatím se stal turistou. Cestoval jsem od východu na západ, ze severu na jih. Navštívil jsem skoro všechna velká města, ale i mnoho těch malých, ze kterých se možná velká města teprve stanou. V Chicagu si Bartoldy uvědomil, jak je nový svět ve skutečnosti mladý. Město plné obchodů se 129 kostely bylo teprve 38 let staré, mladší než on. Odtud se vydal vlakem po transkontinentální železnici na západ. Podnikl jsem uměleckou cestu po různých městech i po divoké přírodě. Kreslil jsem a maloval. A všude jsem se setkával s lidmi. Za 5 měsíců jsem Ameriku poznal lépe než mnozí Američané. Ze San Franciska zamířil dostavníkem na sever až k sekvojovým lesům. To byla jeho poslední zastávka na samém konci kontinentu. Vnitřek pralesa je skutečně působivý. Pochopíte, co museli cítit první lidé, kterým se naskytl tenhle pohled. Bartoldy, ten vzdělaný muž ze starého světa, byl zcela unesen pohledem na obrovské sekvoje vyšší než katedrála v Chartres a starší než bájené egyptské sochy. March 1871. Bartoldy se vrátil do New Yorku. Bylo na čase začít schánět peníze. V jednom elitním newyorském klubu zorganizoval prezentaci pro bohaté republikány. Pánové, připojte se ke mně při vzniku nového uměleckého zázraku. Říkám jí svoboda přinášející světlo světu. Mezinárodní spolupráce mezi Francií a Amerikou. Symbol pouta, které spojuje oba naše skvělé národy. Abych tomu rozuměl, pane Bartoldy, má to být dar americkému lidu, ale chcete, aby za něj zaplatil? Tomu říkám chytrá obchodní nabídka. Ne tak docela. Francouzi zaplatí sochu, Američané podstavec. Kolik to bude stát a jaký bude zisk? Pánové, prosím, toto není otázka materiálního zisku. Připomeňme si naše ideály. Demokracii, svobodu. Dohromady je to 250 tisíc dolarů. 125 za podstavec. Malá cena za oslavu svobody. Můžu tam umístit jméno své společnosti? Skvělý nápad. Proč to musí být tak velké a k čemu ta pochodeň? Socha ještě ani neexistovala, ale už měla svou funkci. Třeba prodávat motorový olej nebo nitě.
Američané jsou pragmatičtí lidé. Bartoldy jim nabídl dar, o který nikdo nežádal a nikdo ho nepotřeboval. Navíc drahý. 125 tisíc dolarů bylo tehdy tolik, kolik je dnes 5 milionů. Vysoká částka i pro ty nejbohatší Američany. Američané dokážou být otevření a štědří. Mně se ale nedaří najít ani pár lidí, kteří by se nadchli pro něco jiného, než pro všemocný dolar. Americká povaha zřejmě není k podobným věcem nijak vstřícná. Po 5 měsících v Americe se Bartoldy vrátil. Bez peněz, ale s místem pro svou sochu. Není to Francie, zajímají se jen o zisk. Takový pragmatismus můžeme pokládat i za ctnost. Setkal jste se s některými velmi vlivnými lidmi. A bohatými. To je newyorský přístav? Ano. Bude hledět přes oceán, jako by chtěla vykročit k Francii. Samozřejmě. Monarchisté jsou teď ještě příliš silní. To ale nemůže vydržet dlouho. Naše chvíle přijde, příteli. Ale teď musíme ještě počkat. V čekání nejsem moc dobrý. To mi neuniklo. Ale řekněte mi víc. Zpoždění by mohlo být fatální. Oslavy 100 let od získání nezávislosti se mají konat za pouhých 5 let. Bartoldy mezitím pracoval na vlastní pěst. Musel promyslet každý detail. Ještě nikdo před ním nepostavil sochu takových rozměrů. 93 metrů od pochodně na zem. 46,08 metrů od pochodně k nohám. Ruka dlouhá 5 metrů. Obličej 5,25 metrů. Nos dlouhý 1,48 metru. Socha projektovaná tak, aby po staletí stála na ostrově směrem k otevřenému moři, vystavená extrémním teplotám a silnému větru. Její slavný předchůdce, rodský kolos, měřil 33 metrů a stál jen 66 let, než se zřítil k zemi při zemětřesení. Nové technologie přinesly v 19. století návrat kolosálních skulptur. Některé měly náboženské téma, jako 16-metrová Panna Marie z Lpuji. Jiné představovaly národní téma, jako Bavarie v Německu, vysoká téměř 16 metrů, či 7-metrová socha krále Vercingetorixe ve Francii. Vedle Bartoldovy vize samí trpaslíci. Velké sochy, které byly dosud vytvořeny, mají všechny mnohem menší proporce než moje socha svobody. U takové sochy ale nejde jen o velikost. Musí dokázat v srdcích lidí vyvolat emoce. Ne kvůli svým rozměrům, ale proto, že její velikost odráží velikost myšlenky, kterou představuje. Mohu? Ano, to je ona. Americká svoboda, jejíž pochodeň nepřináší oheň, ale světlo. Socha svobody je vlastně alegorickým vyjádřením představy o svobodě. Známe spravedlnost a její meč, vítězství s palmovým listem, pravdu a její zrcadlo. Aby měla ten správný dopad, musí mít prosté, jasné a snadno pochopitelné atributy. Její pochodeň osvětluje. Koruna je symbolem slunce. Špičaté paprsky evokují šíření osvícených ideálů. Přetrhané řetězy odkazují na zrovnoprávnění otroků. A tabulka v její ruce připomíná tabulku, kterou měl u sebe Mojžíš. Všechno jsou to symboly moudrosti a pořádku.
Vůbec se nepodobá jinému tehdy známému stvárnění svobody, Delacroixově svobodě vedoucí lid. Tato svoboda drží v ruce pušku a prapor, má potrhané šaty a překračuje mrtvá těla. Delacroixova svoboda volá po revoluci. Ta Bartoldiho je mnohem konzervativnější a umírněnější. A právě toto stvárnění svobody triumfovalo 29. ledna 1875, kdy Labouleova strana získala ve sněmovně o jediný hlas většinu a ve Francii byla nastolena parlamentní republika. Socha svobody se změnila ze symbolu odporu proti císařství v symbol vítězství republiky. Dlouhé čekání skončilo. Její konstrukce mohla začít. Budeme jich potřebovat tak 200 pro naše přispěvovatele. Rozumím. Je to problém? Ne, vůbec ne. Těžké bude vytvořit tu pravou. Proč? Protože bude téměř 50 metrů vysoká a... A musí vydržet na věky. Myslím to vážně. O tom nepochybuji, příteli. Hlavně zajistěte, aby byla hotová k tomu výročí. Labouleur trval na tom, že socha bude darem francouzského lidu. Žádné vládní financování. To bylo riskantní, protože peníze na její stavbu neměly zajištěné předem. Labouleur založil Francouzsko-americkou unii, která měla pořádat různé akce s cílem získání financí. Mimo jiné i večer v opeře, kde se hrála hymna svobody od Charlese Gounoda. Zpívalo ji 700 hlasů. Získávat prostředky je třeba efektivně a nápaditě. Cena sochy rostla. Z původního odhadu 400 000 franků se vyšplhala na téměř 2 miliony. Do oslav zbýval už jen pouhý rok. Štědrý vlastník dolů daroval 60 000 kilogramů mědi a tak mohli začít práce ve slévárně Gage, Gautier a spol. V ulici Chazel v Paříži. Bartoldi se pustil na neznámé území. Nikdo netušil, jaké těžkosti je čekají. Až do dnešního dne nikdo nevytvořil sochu takových rozměrů, jako je má socha svobody. Musím věnovat velkou pozornost způsobu provedení, předem promyslet podpůrnou konstrukci a rozmyslet všechny požadavky na převoz do Ameriky. Pro sochu této velikosti by byl bronz příliš těžký, kámen by se nedal transportovat. Proto Bartoldi zvolil starou metodu konstrukce, při níž se tenké pláty kovu ručně vyklepou do žádaného tvaru. Říká se jí repuse. Budou tak muset vytepat více než 300 měděných plátů. Skutečným oříškem však bude přesně zvětšit sádrový model do konečné velikosti. Po první studii o velikosti 1,25 metru jsem vyrobil postavu vysokou 2,8 metru. Nechal jsem ji 4x zvětšit a získal jsem sádrový model vysoký asi 11 metrů. Tuhle velikost stále ještě dokáže lidské oko pojmout jako celek. Pak jsem sochu rozdělil na jednotlivé části, které se měly vytvořit odděleně, a opět jsem je 4x zvětšil. Socha této velikosti už musí být jen ve fragmentech. Celý proces vyžaduje naprosto přesná měření. Ke každé jednotlivé části sochy bylo zapotřebí více než 900 měření. Při dokončení každé části vyřízli tesaři podle předlohy desky, abychom získali formy. Měděné pláty pak bylo nutné vtlačit do těchto dřevěných forem tak, aby získali přesný tvar a přesně reprodukovali model. Technika repuse má jednu velkou slabinu. Měď je příliš měkká, aby udržela tvar a nezdeformovala se. Potřebuje nějakou vnitřní nosnou konstrukci. Ale Bartoldi byl sochař, ne inženýr. Muž, kterého si vybral, aby mu nosnou konstrukci vymyslel, udělal ze sochy dílo nejmodernější technologie. Jmenoval se Gustav Eiffel a později postavil jistou věž.
Cílem je upevnit pylon pomocí 9 úrovní horizontálních a příčných podpěr. Asi takhle. Přidáme k tomu stovky plochých železných pásů, které budou vlastně fungovat jako takové pružiny. Eiffel už tehdy v Portugalsku postavil nejdelší železniční most na světě. Měřil 160 metrů. Železná mříž je nesmírně lehká a silná. A stejnou techniku chtěl použít i pro nosnou konstrukci Sochy svobody. Při síle větru 80 km v hodině se socha vychýlí asi o 8 cm. Pochodeň se pohne asi tak o 12,5 cm, ale nespadne. To je zajímavé. Zajímavé? Bartoldi, to je revoluce. Chcete být její součástí? Jistě. A chci, aby tu stála dalších 1000 let. Tak se dejme do práce. Eiffelova důmyslná myšlenka spočívala v tom, přenést váhu z exteriéru sochy jinam. Použil k tomu středový pylon, na který vnější plášť uchytil. Místo, aby socha pasivně odolávala větru svou obrovskou hmotou, v závislosti na větru se vždy trochu vychýlí a na okamžik změní tvar. Provedli jsme množství matematických výpočtů, abychom dokázali určit odolnost kovových částí vůči těm nejsilnějším hurikánům. Měděné pláště jsou vystužené pruhy železa, které jsou přichyceny na konstrukci ocelových trámů. Každý plát je připevněn jednotlivě, takže svou vahou netlačí na pláty kolem. Podobně postupovali na prvních mrakodrapech, které ve stejné době začaly vznikat v Chicagu a v New Yorku. Konstrukce Sochy svobody je tedy skutečně moderní. Je to posel architektury 20. století. Přišel rok 1876. Amerika se za 5 měsíců chystá na oslavu ve Filadelfii. Bartoldi se musel smířit s drsnou skutečností. Ze 300 měděných plátů jich bylo hotovo jen 9. Sochu se nikdy nepodaří dokončit včas. A nestihnout výroční oslavy bude jistě znamenat konec. Proto se rozhodl změnit strategii. Všichni dělníci v Gažetově dílně zdvojnásobili své úsilí, aby dokončili aspoň nejsymboličtější část sochy – ruku s pochodní. A tento zvláštní a obrovský fragment Sochy svobody Bartoldi ve Filadelfii vystavil. V květnu 1876 odplul do Ameriky. Byl odhodlán předvést tu uměleckou senzaci. Výstava ve Filadelfii ke stému výročí byla první světovou výstavou v Americe a symbolizovala příchod této mladé země na světovou scénu. Očekávali se stovky tisíc návštěvníků a Bartoldi měl v plánu všechny je okouzlit. Ale ruka nedorazila. Kromě občasného malování nedělám vlastně nic. Vždyť ani nic dělat nemůžu. Stále jen čekám a čekám na příjezd ruky, která ale nepřijíždí. Dorazila o 2 měsíce později. Oslavy výročí jsou pryč, ale výstava pokračuje. A návštěvníci se sem hrnou. Za 50 centů mohou vystoupat až na balkon. Prodávají se malé modely jako suvenýry. Dělají se fotografie. Poprvé je k vidění skutečná velikost budoucí sochy. Amerika se do Sochy svobody zamilovala. Stala se ikonou ještě dřív, než ji postavili. To byl zázrak, ve který Bartoldi doufal. Zbývalo dořešit jediný detail. Tvář sochy. Kdo dal tvář Soše svobody? Bartoldiho matka? V jeho korespondenci ani v denících to nic nepotvrzuje. Mohla to být mladá žena na barikádách v Paříži?
Ne, Bartoldi v Paříži během povstání komuny nebyl. Možná to byla vdova po Isaacu Singerovi, králi šicích strojů. Ale Bartoldi se s ní seznámil až dávno poté, co byla tvář sochy hotová. O původu jedné z nejslavnějších tváří na světě vlastně nevíme nic. Jediné, co můžeme říct, je, že tvář sochy svobody připomíná tvář antické bohyně, jakou vytvořil Feidias a jiní. Po dokončení hlavy prokázal Bartoldi znovu neuvěřitelnou schopnost propagace. Nechal ji pronést ulicemi Paříže a vyvolal tak spontánní průvod asi 1500 lidí. Obrovská a záhadná hlava bez těla podněcovala představivost návštěvníků výstavy. Stovky lidí platili za to, že mohli vystoupat do její hlavy a podívat se ven skrze její korunu. Bartoldi byl nadšený. Aby si udržel pozornost publika, vymýšlel další příležitosti, jako diorámu, která budila dojem, že připlouváte do newyorského přístavu, kde vás socha vítá. Byl jedním z prvních, kdo dokázal vymyslet skutečně moderní reklamní kampaň. Používal fotografie i tisk, stal se z něj podnikatel a diplomat. Paříž, roku 1879. Pánové, dosáhli jsme svého cíle. Dnes už můžeme přislíbit, že náš pomník oslavující svobodu a demokracii, oslavující spojení Ameriky a Francie, bude dokončen od dneška za 4 roky v roce 1883. Financování sochy bylo zajištěno, práce se rozjely naplno. Gažet, Gautier a spol. Zaměstnali 600 mužů, štukatéry, kováře, tesaře. Ti všichni pracovali na největší soše, jakou kdy svět viděl. Sochu se stavili v Paříži. Pak se měla rozebrat a po moři poslat do New Yorku. Na určitou dobu to byl nejvyšší monument v Paříži. 70 tisíc Pařížanů navštívilo Gagetovu dílnu a všichni zaplatili určitý obnos. Jen celebrity měli vstup zdarma. Jako prezident Grant, který sem přišel v roce 1879. V poslední den svého prezidentství odsouhlasil Grant ostrov Bedlou jako vhodné místo. Američané mohli začít pracovat na podstavci. K vytvoření jeho návrhu byl vybrán architekt Richard Morris Hunt, který pracoval v Paříži a byl miláčkem zdejší vysoké společnosti. Nejdřív vytvořil návrh v majském stylu. Po dohodě s Bartoldim dostal podstavec klasičtější a evropštější charakter. Hunt našel inspiraci v jednom ze starodávných zázraků světa. V majáku na ostrově Faru u Alexandrie, nejslavnějším majáku v historii. Americká komise byla návrhem nadšená, dokud nezjistila cenu. Podstavec se musel snížit. Hunt i Bartoldi trvali na tom, že pochodeň musí dosahovat nad věže Brooklynského mostu, tehdy nejvyšší stavby v New Yorku. A skutečně, pochodeň je přesahuje o 10 metrů. Stavbě se poprvé daří na obou stranách Atlantiku, ale opět přichází rána. Eduard Laboulaye umírá. Bartoldi musí pokračovat sám. Po 9 letech práce ční dokončená socha svobody nad střechami Paříže.
4. července 1884 přišel čas, aby Amerika dostala opožděný dar k narozeninám. Předával ho nový předseda Francouzsko-americké unie Ferdinand de Lesseps. Tato socha je velká svou koncepcí, svými proporcemi i svým provedením. A pro mě je velikou ctí předat tento dar velvyslanci Spojených států ve Francii, panu Levi Mortonovi. Ať stojí na věky jako důkaz přátelství mezi Francií a Spojenými státy americkými. Levi Morton, americký velvyslanec ve Francii, přijal dar s určitými obavami. Socha byla připravená k rozebrání a k převezení do Ameriky, ale tam nebylo kde ji postavit. Americká strana naprosto selhala. Hotové byly pouze základy. Rozpočet vystřelil z původních 125 tisíc dolarů na 280 tisíc a práce se zastavily. Newyorský tisk zesměšňoval jak přehnanou velikost sochy, tak neschopnost komise. A právě ve chvíli, kdy se vše zdálo ztraceno, přišla pomoc od naprosto nečekané osoby, vlastníka a vydavatele nejbojovnějších newyorských novin The World, Josepha Pulitzera. Jestli peníze nepřijdou, bude se muset socha vrátit dárcům, což bude nehynoucí ostuda pro americký národ. Nebo se bude muset přestěhovat do jiného města, což bude nehynoucí ostuda pro New York. Idioti! Ne vy, ta zatracená komise. Tak se do toho dáme, seženeme informace. Pulitzer byl maďarský emigrant, který koupil krachující World a změnil ho v nejúspěšnější newyorské noviny. Dnes je Pulitzerova cena nejprestižnější novinářskou cenou, ale v roce 1884 bylo jméno Pulitzer stělesněním bulvární senzacechtivosti a skandálních článků. Proč čekat na všechny ty milionáře, aby darovali peníze? Protože oni je mají. Ale copak je to dar Francie americkým milionářům? Sepište to. Chci to mít v dnešním vydání. V tomhle městě je víc než 100 milionářů a každý by ten podstavec klidně mohl zaplatit. Otevřou peněženky pro cizí baletní hvězdu, ale pro svobodu, pro ideál rovnosti ani náhodou. The World jsou noviny pro lidi. Necháme ten podstavec postavit s přispěním obyčejných lidí. Ne za dolary boháčů. A vytiskneme jméno každého, kdo něco daruje. Přesně tak. I když to bude jen penny. V roce 1884 v Americe probíhaly zásadní změny, které opět přivedly otázku svobody do středu zájmu. Spojené státy teď byly vůdčí průmyslovou silou, ale ničím neregulovaný kapitalismus vytvářel obrovské nerovnosti v majetku i v příležitostech. Newyorská vyšší společnost využila fond na stavbu podstavce jako výmluvu prokonání různých společenských událostí ve francouzském duchu. Ale na podstavec nikdo nepřispěl. Má nádherná dcera Svoboda. Je možné se spolehnout jen na jedinou osobu, která dokáže něco zorganizovat. Když tam nejsem, nic nevychází. Bartoldi se opět snažil zmobilizovat Paříž. Vyrobil pro americké donátory sošky ve dvou různých velikostech. Vydal také brožuru, která popisovala historii sochy. 20 let úsilí, které začalo na večeři u Labulea. Všechno ve zručně provedených kresbách. I přes všechnu jeho snahu byl ale fond pro podstavec k ničemu. Ačkoliv ho od toho všichni zrazovali, Bartoldi se rozhodl přitvrdit a nechat sochu poslat do nového světa.
nemohl své životní dílo nechat čekat v Paříži, až se Američané rozhoupají. Pařížané byli smutní, ale přesto byla rozebraná, zabalená do 214 pečlivě očíslovaných beden a naložená na loď francouzského námořnictva Isère. To byl také jediný příspěvek francouzské vlády. Plavba byla těžká a neklidná a trvala 27 dní. Isère ale doplula do New Yorku s nedotčeným nákladem. 17. června 1885 přivítal Sochu svobody její nový domov v Americe. Vyložili ji na ostrově Bedlou. Byla jako obrovské pucle o 350 dílech, které čekají na svůj podstavec. Dobré ráno, pane policere. Pane, poslechněte si tohle. Ano? Jsem mladý muž cizí národnosti a viděl jsem dost monarchií, abych dokázal ocenit požehnání této republiky. Přikládám 25 centů. Tady. To je perfektní. Dokážeme to ještě lépe. Poslouchejte. Chci vidět takovouhle větičku v každém vydání. Vymyslete si ji sami, když budete muset. A pamatujte si, dejte do toho hodně srdce, hodně demokratického sentimentu. Peníze přicházely z celé země. O dva měsíce později oznamoval titulek neuvěřitelný úspěch. 100 000 dolarů od 120 000 lidí. Jméno každého z nich bylo vytištěno na první straně. Náklad vzrostl o 50 000 výtisků. Ze sochy obklopené dvěma globy se stalo logo novin a World se stal největším newyorským deníkem. Peníze byly pohromadě a práce na podstavci mohly začít. Za pouhých 7 měsíců mohla socha povstat nad vodami New Yorkského přístavu. Ten podstavec je na lešení příliš velký. Vypadají jako liliputi. Po 10 letech od oslavstého výročí. 21 let poté, co Edouard de la Boulay tuto myšlenku poprvé vyslovil. Poslední ze 300 000 nýtů byl na svém místě a socha svobody byla hotová. Ta socha byla stvořená pro toto místo, které inspirovalo její koncepci. Kéž pán Bůh požehná mou práci a korunuje ji úspěchem, aby přetrvala a měla takovou morální sílu, jakou by měla mít. Jsem šťastný, že jsem jí mohl zasvětit nejlepší roky svého života. 28. října 1886. New York slaví Bartoldyho den inauguraci jeho sochy. V průvodu po Broadwayi jde více než milion lidí. Oficiální oslavy se ale konají daleko odtud, u nohou sochy na ostrově Bedlou. Zajímavé je hlavně to, kdo sem pozvaný nebyl. Třeba Pulitzer, muž, díky kterému tu socha dnes stojí. Jednoduše proto, že byl Žid narozený v cizině. Inspirací pro sochu byla rovnost mezi lidmi, ale nebyli tu žádní Afroameričané, ani žádné ženy. Tady stojí socha svobody, ale kde je v této zemi svoboda pro ženy? Svobodu! Sufražetky si najali člun a na protest obklíčili ostrov. Proslovy pronášené u nohou sochy přehlušovaly výstřely a pískání. Prezident Cleveland, Francouzsko-americká unie, muži z vysoké společnosti, politici i představitelé církve to vše jen bezmocně sledovali. Začalo pršet. Chlapec dal omylem Bartoldymu znamení a ten sochu odhalil uprostřed projevu. Svoboda se ukázala celému světu. A nikoho nenapadlo pořídit nějakou fotografii. Za 100 let už budeme všichni zapomenuti, ale tato socha přetrvá. Bude viditelným důkazem přátelství, vždyť překonalo bouře času. Bude tu stát nehnutě, čelit větrům, které povanou kolem její hlavy a vlnám, které se budou tříštit o její nohy.
Ani francouzští republikáni, kteří stáli u zrodu myšlenky, ani američtí podnikatelé, kteří si pletli svobodu s kapitalismem bez hranic, nedali této soše její pravý význam. Ten dostala až díky milionům mužů a žen, kteří na konci 19. a na začátku 20. století připlouvali do New Yorku z celého světa. Svoboda přinášející světlo světu je sama totiž přistěhovalcem, narozeným ve Francii. Po stoletech v newyorském přístavu se stala symbolem Ameriky. Představuje ideál společný mužům i ženám na celém světě. Prostě svobodu. České znění připravili Petr Zvoníček, Jan Vondráček, Petr Gelnar, Jan Wagner, Michal Gujáš, David Voráček, Martin Janouš, Petr Lenděl, Jan Schubert, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Tereza Zíková. Česká televize 2015.